Pěkný den. V pořadu Za oponou vám i dnes nabídneme řadu zajímavostí a novinek z pražských divadel. Tak se pohodlně usaďte, protože právě začínáme. Lehce konzervativní divadlo s řadou aktuálních témat, zajímavými hrami i hereckými osobnostmi. To je divadlo Mana. Že jste o něm ještě neslyšeli, nevadí. My vás teď zavedeme do Vršovic, kde divadlo sídlí. V budově Husova sboru ve Vršovicích najdete divadelní sál s dlouhou historií. Divadlo tady bylo postaveno ve 30. letech jako součást vlastně celého tohoto funkcionalistického domu, který je vlastně kostel, že jo, primárně. A divadlo se tady vlastně až do 60. let provozovalo. Zákaz divadla přišel v roce 1965 a na 40 let tak tento prostor ztratil své původní poslání. Náš farář, který tady teď působí, tak vlastně své pomocí ten sál znovu revitalizoval a začal tady provozovat napřed stadionu a teď se pokoušíme vlastně od nové sezóny tady vytvořit stálou divadelní scénu. Vršovické divadlo Mana se snaží být lokální, lehce konzervativní, přinášející témata, která by měla rezonovat s naší dobou. My jsme zavítali na představení Země česká, Domov můj. Je to hra, která vlastně v době, kdy se spousta lidí, kteří ani nic nedokázali, prohlašuje elitami, připomíná, že vlastně tahle země byla vytvořena lidmi, kteří pocházeli z takzvaných malých poměrů, že byla vytvořena právě těmito malými lidmi, jejich odvahou, jejich láskou k vlasti, jejich obětavostí a že se na tyhle ty lidi nesmí zapomenout. Tak celkově se dá říct, že to je tak jako ve dvou hodinkách takovej dost šílený životní příběh jednoho pana učitele, který shodou okolností se dostal do války, potom do legií a prožil podle mě dost šílený příběh jak během války, tak i po ní. Právě Jan Hofmann je jeden ze čtyř herců, kteří v inscenaci vystupují. Příběh podle skutečných událostí je podle herce náhled do historie našeho národa. No to jsou úplně otevřený nový dveře do dějiště první světové války, který ve škole třeba vůbec nemáte šanci se dozvědět. Ve škole se dozvíte data, počty mrtvých a různý nějaký zisky a ztráty, ale myslím, že na konkrétním příběhu jednoho člověka člověk zjistí, jak to opravdu na té frontě fungovalo, jak se člověk dostal do války, jak se dostal na frontu, jak se dostal z války, protože pro nás je první světová válka označená prostě letopočtama a končí rokem 1918, ale vlastně ty vojáci se vraceli domů až třeba po 4-5 letech. Kromě nových představení chystá divadlo i zajímavý divadelně diskuzní projekt. Jmenuje se to Mana Bonus a jsou to diskuzní pořady, které se budou odehrávat vždycky po některém z našich představení a budou na témata, která ta představení přinášejí, hovořit zajímaví hosté. Tento pořad startuje 17. března, kdy si po skončení inscenace Země česká, domov můj budete moci popovídat s bývalou velvyslankyní Magdou Vašáriovou nebo armádním generálem Petrem Pavlem. Lukáš Kubát, Televize Praha. Divadlo na Maninách, které teprve před několika měsíci zahájilo svou činnost, uvede novou hru Intimní příběhy z ráje. Úsměvná komedie o životě Adama a Evy odhaluje detaily ze soužití mezi muži a ženami. Úsměvná komedie Intimní příběhy z ráje vypráví o životě Adama a Evy a současně tak odhaluje detaily ze soužití mezi muži a ženami. Děj příběhu si pohrává s myšlenkou ráje, kde by žena mohla být akceptována jako rovnocenná partnerka s vlastními názory. V té hře je jakoby zakletá taková šance toho lidstva, jak na prvopočátku měli lidé šanci začít do nějaké rovnováze. A moc se to nepovedlo. Hlavním motivem hry je existence Lilith, ženy, která podle některých pramenů byla stvořena dříve než Eva a pozdější historie ji z legendy o ráji vynechala. Na prknech divadla na Maninách se pak tyto dvě postavy setkávají tváří v tvář. Ta Lilith určitým způsobem infikuje svými názory a svou svobodomyslností tu Evu. A tím pádem Eva už nejde do toho počátku lidstva tak, jak je to třeba psáno v Biblii a v určitých tedy dochovaných, eventuálně nedochovaných a jiných jako legendách. Teď velmi řešíme všechny kampaně typu mýtů. Tím pádem se tahle otázka stává velmi nepopulární, každýho to už obtěžuje. Přitom nejde o nic jiného, než o tom, že máme všichni stejná práva a stejné povinnosti. Ale je to sranda, prosím vás, vážení diváci, nebojte se, naopak.
pobavíte se a jenom si třeba leco si ještě uvědomíte. Vedle éterické Jitky Ježkové vsadila režisérka Jana Janěková i na další známé herce. V roli anděla, který spravuje ráj, se tak objeví třeba Robert Jaškov. Dostal jsem od Pána Boha na starosti ráj a s ním všechno, co je s tím spojené. A všichni, kdo do toho ráje přijdou, tak mi neustále prostě štvou, dělají mi problémy, nic není, jak má být, zvířata, lidi, všechno prostě je vzhůru nohama a já to všechno mám na starosti. No a jak to dopadne, to už asi by bylo lepší, abyste se přišli podívat. Vstupenky na úsměvnou a trochu i provokativní komedii Intimní příběhy z ráje je možné zakoupit třeba na webových stránkách Divadla na Maninách. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Trhák, kultovní film a teď už i úspěšný muzikál. V divadle Broadway, kde se představení hraje, se můžete těšit jak na známé písně, tak i hvězdné obsazení. Na jevišti tak uvidíte třeba Martina Dejdara, Ivu Kubelkovou nebo Bořka Slezáčka. Ten muzikálový opening je připravený. Já jsem žádný muzikálový úvod nenapsal. No právě! Ten příběh by měl být naprosto realistický. Víte, já jsem měl na mysli Antona Pavloviče Čechova. Tak, pane Jíšo, víte co? Pojďte, pojedeme se podívat, jaký ten váš čechovovský námětek u nás dostává šlich. No. Naše pole, naše lidi, naše pole. Gegy, slovní hříčky a nezapomenutelné melodie. To je Trhák, legendární film, který se minulý rok dočkal i muzikálového zpracování. Ty, pro které je ten film kult, budou očekávat ty zásadní věci, že ty zásadní věci budou přeneseny na jeviště. A na druhou stranu jsou asi lidi mezi obecenstvem, kteří jsou naprosto nepolíbení tím filmem, tak musí to dílko oslovit i je. Ale myslím, že se to povedlo. Bořek Slezáček hraje v muzikálu roli Hajného Kaliny. Což je takový chudáček pan, který má tři dcery, které se marně snaží uhlídat. Dcery jsou prostopášné a zapalují se jim lejtka. Hraju agronoma Ticháčka, kterého ve filmu hraje, nebo hrál pan Abraham. No a k tomu představení, kdo si chce užít 2 hodiny pohody, zapomenout na všechny starosti, tak je to ideální případ, jak na to v divadle zapomenout. No. Roberta Urbana známe zase spíš jako činoherce. V muzikálu hraje, zpívá a tančí i modelka a moderátorka Iva Kubelková. Je pravda, že zpívání a tenis vyžaduje samozřejmě jakoby delší čas na zkoušení, na tréninky a že to není o tom, že člověk se doma naučí sám text a potom ho s kolegy dá dohromady s panem režisérem, ale ten tanec, to zpívání vyžaduje trošku víc času. No. Musím říct, že pod vedením Radka Balaše a Kvaša nám dělala choreografii, Jana Balašová vlastně nám dělala korepetice a to pěvecké vedení, tak mám tak jako najednou pocit, že to tak jako rozkvetlo a že se to jako podařilo. No. Rozhodla jsem se to vzít, tu nabídku, tak samozřejmě dělám maximum. Podle Ivy Kubelkové je představení hlavně výbornou komedií. Já vždycky s radostí říkám, že jim prodloužíme život o rok, minimálně o 2. Protože já se fakt přiznám, že jsem dlouho nezažila představení, kde by lidé plakali smíchy, tak jak je to tady, a kdy od poloviny, první poloviny až do konce se opravdu jako smějou a odcházejí s hláškama a smějou se, ještě píšou nám třeba ještě na sociální sítě, že se smáli ještě 2 dny. V muzikálu dále září třeba Martin Dejdar, Sandra Pogodová, Oldřich Navrátil nebo Michal Kavalčík. Lukáš Kubát, Televize Praha. 3 reportáže věnované divadlu jsou za námi. My ale i nadále sledujeme, co se na pražských scénách odehrává a ovšem vás budeme zase brzy informovat. Mějte se krásně a brzy na viděnou.